objektiv fotoaparátu, dobře víme, že velitel je nejenom velmi dobrý běžec, ale snad ještě lepší cyklista. Oko fotoaparátu zachytilo našeho velitele na kole a ten obraz se jmenuje Velký velitel na vysokém velocipedu. On vám ho potom ukáže, tady je jeho milá tvář a vysoké kolo. A tady máš ještě knihu s podobným názvem, ale ty nemáš tolik pap jak ten, takže ta se jmenuje O čem mluvím, když mluvím o běhání a vysokému. A ty máš? A třetím mnou oceněným borcem je Pepa. Já si vážím Pepíka, protože přes svůj drobný handicap zdravotní se snaží, bojuje, má mizerné klouby, dostane ode mě 2 kila gumových bombonů na klouby. Tady máš Pepíku. Tak. Tak jsou ceny za dnešní etapu. Jak všichni víte, startovali jsme ve 3 skupinách. Dobrý. Takže první skupina startovala, kteří v průběhu letošního Visa Cupu se zúčastnili, ale nedoběhli líp než na 30. místě. No. Ne, to nejsem, jo? Na 30. místě. Jo. A vítězem této skupiny pro mě, jakoby, to pořád nemůžu věřit, kdo to vyhrál, protože to jako vynikající sportovec a to, že se neumístil letos do 30. místa, to v podstatě nechápu. No to taky ne. Honza Hrýbl, MTK Klipovice! Tak co nám k tomu řekneš? Ty sám jako sportovec veliký účastník velkých běžkařských závodů, jako je Marcia Longa, Vasu běh, Jízerská 50, já nevím, Kenny Grudvik, no v podstatě všechny běhy, které jste viděli v televizi za poslední 2 měsíce, tak tento borec všechny objel a všechny objel více než dobře, dojel hodně dobře. Tak jak to, že ty jako takový sportovec můžeš dneska běžet ku příkladu s tebou Klitím? Jak se s tím můžeš zrovna na takové kategorii? Mně se narodilo miminko, já jsem přestal sypat. A tak jsem nutlat, no. Jako vítěz kategorie samozřejmě dneska skupiny C, těsně, tak dostane samozřejmě prize money, jak jinak na Visa Cupu. 500 euro pro Jirku Frýla. Honzu Frýla. Dvě a půl minuty po tomhle boci startovala další skupina, která se už účastnila letošního Visa Cupu a skončila lépe než do 30. místa. Fakt? Tolik nás běhá. Takže tuto skupinu dneska vyhrál Jirka Zátopek. Jiskobraz. Pojďme nějak. Taky ještě mladí, ještě dokáže vyskočit. Já poprosím prezidenta, aby se postavil rozhovor, nachystám si ceny. Všechno. Tak abych poprosil Kura, jak vystoupí na nejvyšší stupeň. Uspěne, letaří, odříkaní a trží. Náhodník a odpíše si toto. Byli 2,5 minuty, postavila za nejlepší. Dneska dobíral celkově etapu na 4. místě, před klobou dolů, protože 2,5 minuty startovat před Láďou Svenskem, Ondro Horákem a podobnýma borcema, jako je třeba i Radim Kasalík a prizmany i pro Jirku Zátopka. 500 euro, tady by to bude být. Poslední skupina startovala 2,5 minuty za Jirkou a 5 minut za Jirkou, za Honzou. Startovala s 5-minutovým handicapem a vyhráli dnes samozřejmě ikona Visa Cupu, rekordman v počtu vítězství Ondra Horák. Bohužel má to tady sedmé vyhlášení těch cen za celý rok. Jak jistě víte, je to tak možná 2 roky, co byla Luďou navrhnuta a i v podstatě zprovozněna kategorie skokan roku. A letos to vyhrál, přezal v podstatě od svého týmového kolegy z Loňska, přezal to Robert Hegeriš. Vodní záchranná služba. Já ještě jsem mal
omlouvám, nejsem ještě... Počkej, Vladimír mi vzal dres, tak já se mezi tím aspoň poskoč nám tady na nejvyšší stupeň, bude vyhlašovat jenom tebe. Jo. Já se tě zeptám, já už tě znám dlouho, ty už chodíš na Lisaka dlouho, takže nemůžeš být úplně až tak skokan roku, ale loni si asi chodil méně oproti tomu letošnímu roku, ale já myslím, že ta kategorie je dobrá a co na to říkáš? No, já jsem minulý rok byl trošku nějaké zdravotní padlé, takže štěstí se jak kdyby přiklopilo na tu mou stranu tím, že jsem navštěvoval moc etap. Navíc jsem na poslední etapu odjel do Alp, takže ty největší body jsem nezískal, ale musím poděkovat hlavně ženě, že mě nechala chodit, protože kdo ví, tak jsem vlastně 14 dnů otcem, což samozřejmě musel pro ženu být takové trauma, které jsme mohli možná vzívat. Takže Lukáš Hegeny, Robert Hegeny, Lukáš. To by možná Láďa Svetek dokázal. Normálně. Modrý trikot pro Roba Hegeniše. Bobinku. Děkuji. Málo. Takže další ocenění se nejedná až tak o letošní roční. Sice letos ho dosáhli toho ocenění, ale jsou to lidi, kteří... A jedná se o takový věrnostní program letošního... Ne, letošního Lisaka, ale celkovou Lisaka. To je jak pojišťovně, no. Ano. Ti, co chodí prostě pravidelně, častě a... Pravidelně platí, tak to je hned. Tak my jsme rádi, když se je můžeme i odvděčit. Další takový pacient, který má 70 let a v kuse. No, podívej na to, Martin. Je Honza Stošek, já bych už tady pozval, protože to tady je. Honza Stošek je takový blázen, který prostě si nenechá ujít. No, nemusí, pojď před pasec. Ne, no, ty už, to těch se vůbec ani obaví, není o těch. Pojď před pasec tady ke mně, ať mu dá mikrofon. No, mikrofon mu dám, no. Honza Stošek je blázen, kterou Lysou horu zřejmě hodně miluje, protože i když se pořádal běh okolo Lysé hory, nebo jak pořádal Liber Uher, 26 hodinovku, ano, tak on se za to úplně přihlásil, jenomže potom následně zjistil, že ráno má ještě etapu Lisakapu, tak prostě se musel domluvit. Ne, naopak, Lisakap je na první místě. Je přednost. Takže... A já jsem zavládaný teda, co takhle, že... Třetí, ano, je to třetí v počtu jako aktuálních těch. Takže ty máš 70 etap, já jsem se rozhodl, že ti dám 70 korun. Za každou etapu ti korunu vrátím prostě. Děkuji. Díky, Hondo. Máme tady ještě další dva, co dopadli jubileu, dosáhli jubila. To se rozhodně vyplatí. To se rozhodně vyplatí za 70 etap, utratil, já nevím, hodně peněz, ale teďka dostal 70 zpátky, je? Všechno se mu to vrátilo. Ještě bych chtěl pozvat sem na pódiu 250, který ve stejné kategorii dosáhli 50 letos, a to jsou Miroli Fink. A Pavel Šindelek, to jsou dva. Mám pro vás 50 korun pro každého. Víc nejsme schopni volit. Ale... No, chceš vědou nás. A Miro 50 korun. Takže to jsou taky dva. Blázni. So. Ještě předtím, než vyhlásíme další a další kategorie a účastníky a nevím co všechno, tak bych vyhlásil jednu osobu, která v podstatě v těch výsledkách vůbec nefiguruje. Ona v těch výsledkách vůbec není, to nemůžete na ní narazit. V podstatě ani já nevím, jak se jmenuje. Jmenuje se přesně Vlaďka. A další jménem ani nevím. Já bych poprosil Vlaďku. Všichni znáte, akorát nikdo neví, jak se jmenuje. Nikdo neví, která je. Ale všichni víte, kdo na hodně bude čekat. Já ti nejprve poděkuju za všechno. Tu práci, co jsi pro nás provedla, ukaž ty ruky, už se ti to lepší, ty omrzliny. Ježiši, no. Já ji vždycky musím koupit krem na hodnoce. Vladí, bez tebe si nedovu sestavit všechny statistiky, všechny, já nevím, co všechno, to by šlo všechno pryč, protože kdo by to tam zbíral bez tebe, jo. Všichni to závodí, nebo fotí, nebo já nevím, co všechno, ale bez tebe to nejde. Já jsem za to strašně vděčný a proto každý rok se ti odvděčím něčím. Chceš pozdravit tady lidi? Já vím, že mladí, ty jsi taková, no, skoupa na slohu, aspoň jim řekni ahoj. Ahoj.
Já vím, Laďka se strašně stydí, ale nahoře je to zajímavé, že se nikdy nestydí, když sbírá ty lístečky. Další, tebe bokem, tebe tam. Ještě poděkuji. Ona trošičku má, asi v posledních pěti etapách, má trošku nervy z té nové technologie, co jsme, jestli jste všichni viděli film Vratné láhve, tak ona má taky strach, že už tam nahoře prostě, že přijde automat a prostě... Co potom bude dělat? Ne, já jí slibuji, že nějakou funkci najde, vždycky o Vlaďku se musím postarat. Ještě vzpomenu si na etapy, kdy Vlaďka nebyla na lise, když to sbíral někdo jiný a to dopadlo vždycky v jasném. Prostě to tolik oprav, to lidi ani neříká ty statistiky. My si vždycky do čtvrtku píšem vždycky maily, než se dopočítáme všeho, jo? Takže Vlaďka, když to sbírá, to je vždycky perfektní, tak jako dneska. Dneska to sbírá Vlaďka a vysí to tam. Čili žádná technologie Vlaďku nemůže nikdy vystříhat. To je naše Vlaďka. A já jí předám něco na zub. Kdo čekal, že vyhlásíme už nějaké kategorie? Ne, ještě ne. Ještě to máme dost. Teďka bych poprosil, aby ten pán, co tady drží tu kameru, no vy, pan Raška, aby se tu kameru na chvilku položil, namířil úhel a přišel za náma. Já jsem se na to stačí rozhodl udělit cenu přínos z Lisa Cupu a to je pan Fraška tam. Pan Raška, když už neběhal, tak aspoň chodí, počí, já nevím, co všechno. Pane Raška, pojďte mi nahoř. Ne, já jsem se nemohl ubránit této ceny, já vím, že vy byste mi to dopředu neschválil, ale já jsem rád a nejenom já si myslím, že všichni lidi jsou možná ještě dřív než na výsledky žávější a na fotky a na ty videa a na všechno, já nevím, co k tomu, že, aby se tam našli, aby viděli, jak běží, jak jim to slušelo a já nevím, co všechno. A vy jste mi úplně udělal dojem, když bylo etapa 3 v 1, jak jsme tam mrzli, my jsme všichni mrzli a vy jste ruku prostě bez rukavice, foťák a všechny, ještě jste čekal, aby, já nevím ani na koho jste tam čekal, aby prostě jsme tam, my jsme byli všichni zmrzli a vy jste pořád čekal a fotil, na všechny jste počkal prostě. Já si to strašně cením a i toho mám rád, jako nejedná se o nějakou ten fair play, ale prostě jedná se jenom o tom, že vás tady chcou, to je pan Raška, kdo ho nezná, to je pan Raška. Já si myslím, že pan Raška byl dlouholetý účastník, dlouho se umisťoval v kategorii na 60 let, dlouho se umisťoval na Beně, dlouho běhal. Ale potom už se rozhodl, že prostě aj zdraví a všechno, už to nejde do nekonečna táhnout, tak se rozhodl aspoň o hodinu dřív vstávat, prostě přijet, vyběhnout, nachystat, zmrznout, nafotit. Pane Raška, já bych chtěl, abyste vás tím pozdravil aj to, než si nachystám a něco jim klidně řekl, a já si nachystám mezi tím nějak to za mám rád. Já teda děkuji, ale vím, že nejsem sám, který tam chodím pravidelně. Vzpomínám si X Trail, Pepa Team a ještě nejmín tři tam chodí taky dost často na tu Lisou fotí. Díky, Františku, a doufám, že se ještě uvidíme. Tady máte aspoň na cestu kalendář, jako každý rok. Když už to fotíte, tak máte aspoň a tady trochu vína. Napsané jedno jméno, opět tady pozvu Luďka, kterému bych chtěl já osobně poděkovat za tu všechnu dřinu a za ty všechny nervy, když už má doma malou Marušku a Karin často se zvrací pozdě z Brna. Osobně si jeho času vážím víc než vašeho. Protože kdyby Luďa nepřišel, tak je to špatný. Já jsem osobně rád, že si vybral jako Lisaka. Jako ten svůj koníček boční, protože... Jak vidíte, tak statistikama se dá živit fakt dobře. Statistika nelže. Mě nejvíc baví potom nějaké maily a takhle z různých konkurenčních závodů, když mi přijdou a ptají se, kdo vám dělá výsledky. Říkám, Luďa. Oni mi napíšou, máte na něho kontakt? My potřebujeme něco takového, jak máte vy. Říkám, já si nejsem jistý, jestli dopadne dobře s tím. Myslíš jako Luďa se čtečkou? Luďa se čtečkou, i čtečka, ale jo. Takže já tady Luďovi předám, takový už trochu přejedu a takový, já jsem nestihl nic upec, tak jsem musel koupit, no Luďo, co já ti jenom mám koupit, no. Miluju med. A mou ženu. A dítě. Jsou tady? A statistiky.